Před nějakou dobou nám holčiny z Twitteru tvrdili, že dokážou balit holky líp než kluce. A mají pravdu? To dneska zjistíme. Vybrali jsme 20 holek. A teď jich teď vyřadíme. Takže čauko, já jsem Alice, je mi 20 let, jsem z Prahy a ráda se chodím bavit, navíc pracuju ve strip klubu, takže to jde tak ruku v ruce s tím. Říkám, že Alice, to je Alice z Peprska. Zelený pošli. Zelený. Zelený. OK, možná se teď cítíš trošku zmateně a pojďme si to rychle vysvětlit. Proti sobě jsme postavili dva týmy, tým holek a tým kluku. Každý tým má svého protagonistu, Elboje a Bláhu. Nejdříve vybírají kluci z pozvaných slečen a v dalším kole se zbylé slečny rozhodnou, zda se jim kluci vůbec líbí. Slečny, které se rozhodnou zůstat, budou mít unikátní možnost hrát na city ledovýmu Bláhovi nebo Francouzovi Elbojovi. To, zda možnost bude využita anebo seprána, záleží čistě na nás. Rozhodujeme o všem, co budou kluci říkat a i dělat. Ahoj, já jsem Kačka, je mi 19, ve volném čase se ráda věnuju tanci, takže jestli chceš, tak ti můžu ukázat, jak hýbu bokama. Ona odpověděla na moji otázku hned a tančí. A nerozbiju vám ten mikrofon? Ne, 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 fakt ne. Ne? OK. You gotta feel me, this is hip hop savior. Old school like a pack of great nine ladies. Welcome to the city of hate, crazy for being whack, but punished for being great. 20 years ago. Tak zelená. To je party girl. Ahoj, jsem Tereza, jsem 19, jsem společenská, ráda cestuju a cvičím. Hele, je to prostě cool girl a prostě pošleš tu zelenou stejně jak já, nevím, no, tak je v pohodě. Jasný. Zelena! A ještě máš Mercedes, já to vím. Ahoj, já jsem Nikča, překvapivě hraju basket, je mi 18 a zpívám v kapele. Kámo, má 190 asi. Má 190, no, ona. To není problém. Ten stav. Ty chceš dát zále. Tak bude prděl. Já poslouchám teďko dva zvuši. Tyba, ty vězem. Já jsem vybral. Já jsem za ranu. Yes. Pracuji. Vycukáme. Je to doma, děcka. Ona bude nosit kalhoty doma, to bylo. Ahoj, jmenuji se Karla, je mi 23, mám 5 sourozenců, ráda sportuju a ráda jsem mezi lidma. Za mě ne. Za mě taky. Podpočujem, já... Mulatka krásná, já podporu tady ty věci, ale... Ahoj, já jsem Emily, je mi 21, ráda koukám na filmy, ochutnávám nová jídla a moc ráda peču. Jakoby dal bych jí zelenou, protože ráda peče. Jo, ať nám něco upeče. Yes. Jídlo. Zelená. Jídlo dobrý, tam. Jídlo. Hoši, tady kdybyste dali červenou. Ty vole, bráši má velký to. To jsem viděl všechno. Velký srdce. Prosím, nějaká raketa, brunetka nějaká úplně. Ahoj, moje jméno je Adéla, je mi 19, miluju basket, jídlo a chodím do posilky. Ale kardio si můžem nechat na doma. Ahoj, já jsem Kačka, je mi 21 a studuju Technickou univerzitu v Liberci. Nemůžem říct na něco zaspívat? Jo. Může. Chceš, ať zaspívá? Ne, to asi bez hudby úplně ne. Tak já půjdu s ní. Já, tak jo. Tak dáme hydroužek. Hydrojack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hydrojack. Ahoj, já jsem Denisa. A je mi 19 let. Jsem v národním týmu šermu. Pracuji u policie. Jsem fotografka a miluju pivo. Ne! To pivo. Hodíme si tam jedno pivo. Teď je řada na vás, kluci, abyste se ukázali. Hej, půjdete tam, vstoupnete si tam na ten bod a uvidíme, jaký na vás holky budou mít názory. Držím palce. Ale
Holky? Viděli značku, kámo. Teď se ukáže, jestli jsou hovno. Žádná? Hovno! Kámo, hovno! Cože? Chcete zůstat? Poslední šance. Oh. Žádná nechce rande? Potřebujeme nějakou pikniku. Jich moc, kámo. Potřebujeme něco ven. To si dohodneme. Tři budou pryč hned, neboj. Dej mi sekundu, jsou pryč. Tři budou pryč hned. Jo, tak jo, jo, tak jo, jo, tak jo, jo, tak jo. Pak tam rád tím pásným pár jistá prostě. Mhm. Počkej. Mám to říct? Je nám to líto, ale jinak tak to nejde. Já se rozloučím s tebou. Děkuji, že jsi dorazila. Bylo to fajn. S tebou. Příště možná. Mnohokrát za účast. Ahoj. Hezký den. Jsem si měl trochu nátlak. Sorry, já nevím, co mám říct. Pro mě to byla jako nějaká forma zábavy. Ne, nic vážného. Za mě je to v pohodě, myslím si, že to tady je o nějakých vzájemných sympatií, které evidentně neproběhly, což je v pořádku. Já jsem původně chtěla teda odejít, jo, protože jsou kluci menší, ale řekla jsem si, že tomu dám šanci, že nebudu soudit podle vejšky, ale jsem ráda, že mě kluci vyřadili, protože když začali mluvit, tak jsem byla jako docela smutná, že jsem neodešla. To je všechno. Pojď se na těm pusinku. Ale ty to máš ráda, ty čupko. My se místáme, ještě nejsme po svatbě. Čekej, zkusím jednou ruku. Barunko, jde ti to dobře. M***a s***ná drza, ty vole, se snažíme. Počkej, ty jsi zlomil. Takže jo. Prosím, vyšukat. Doufám, že to neuvidí máma ani táta. Máte pro mě něco, hoši? Hele, takže půjči si od ní něco nenápadně a dej si to do svojí kapsy. Ahoj. Čau, já jsem Lukas. My jsme si už věděli, že? Mhm. Máš krásnou pusinku. Děkuju. Jsem si to, jak jsi přijela, jsem koukal s kamarádem, říkám, ježi, to je hezká holka. Tak. Jak se máš? Dobře. Věděl asi vůbec, o co jde tady? Moc ne. Moc ne? Vůbec upřímně. Tak to, my jenom tady jakoby dejtujeme jakoby spolu, víš? Schválně hledáme, jestli patříme k sobě, nebo třeba ne, nebo třeba spíš jo. Ale mezi náma dvěma už cítím, že tady je nějaký dobrý vibe. Ale mezi náma už cítím nějaká ta energie, víš co? Cítíš, jo? Jakoby, ty necítíš? Něco malinko aspoň. No tak aspoň. Zatím v klidu teda. Ale tak to, tak mi řekni, jako kolik tě je, prosím tě? 19. On máš v sebe telefon svůj? Nemám. Ty nemáš telefon svůj? Mám ho vedle. Jo, a hodinky máš v sebe? Kouška, víš? Chceš si sundat, nebo? Musíš je sundat, já to. Ty to sudej, buď gentleman, do prdy. A ty tak už se můžu takhle vzít a už se jako moje. No to asi jako ne. A až potom sám. Že si chceš nechat kousek z ní. Že jsem si chtěl nechat kousek tebe prostě. Rovnou, víš, kdyby to neklaplo, tak aspoň na tebe budu myslet. Nechceš si třeba utrhnout nějakými vlasy a radši mi vrátit ty hodinky? Ne, nechci, anebo auto ti vezmu. No to ne, opatrně, jo? A jinak vlasy máš hezky, voníš hezky, máš nějakou svoji voňavku? Můžeš si k ní čuchnout? Každopádně do srandy, jsi fakt úžasná. Fuf. No do srandy jsi docela úžasná, musím říct. Ze všech holek, co jsme tady měli, říkám, jsi takový ten crush trošku. A jsme na Love Island 2, jestli nevíš. To je kásný, nevíš. No docela jo. A ty jsi moje bombšelma. A ty jsi moje bombšelma. A co ti ještě jsem si chtěl říct něco? Co ty jakoby původně hledáš jakoby na chlapa, víš? Na chlapa, protože na kluky si ti neptám, ty mě nezajímá. Na chlapa, víš? Hezky. Dominance. Dominance, to je super věc, ty vole. Takže ty máš ráda prostě, když ne ve zlem, to neexistuje, že by chlap jako ve zlem byl jakože dominantní, ale ty máš ráda, kdyby třeba sexuálně by byl někdo nad tebou prostě. Mm-hmm. A nebo i ve vztahu jako? A ve vztahu taky, že já by ti prostě ukázal, pomáhal, držel a tak. Jo. Ale zase jako nesmí se chovat jak úplný dement. Tak jakoby takový dementy snad nehledáme ani, ne? A co děláš vlastně za práci? A co děláš za práci? Nic. To je dobře, taky já nic nedělám. Tak jak si vyděláváš na ten Mercedes? Povolání dcera. Tak a teď jsem slyšel tam, někdy mi poslal Bůh, protože věříš Boha? Ne.
Bůh mi říkal, já věřím v Boha, Bůh mi říkal, a jak vyděláváš teda? Víš, to je jednoduchá otázka, protože ty si zeptáš, jak to, že já... Nemám Mercedesa. Nemáš Mercedesa, se spůjčela. To je jedno, stejně bych se o tebe postaral. Ale to je jedno, stejně bych se o tebe postaral. Postaral, jo. Řekni, že bys jí ho koupil, že bys jí koupil Mercedes. Na Mercedes bych ti nekoupil, ale postaram se o tebe jinak. Máš ráda Francouzi, líbí se ti nějaký jako, že styl Francouzů, to, protože já jsem Francouz, víš, tak jestli máš třeba i crush na Francouzi. Nebo ti to je celkem jedno, že odkud je. Já mám radši prostě jako, nevím, trošku tmavší kluky, tmavší takže... Kluky. Takže jsem tvůj typ. A ty jsi docela typ. Ale musím říct taky, že jsi můj typ. Takže bys se mnou šla třeba na druhý rande? Myslíš, že bys mi mohli spojit na druhý rande? Jo. Ale takový opravdový den nás nikdo nebude rušit. Ale nikdy, kdy nás prostě nikdo nebude rušit, prostě víš, to bude tady kamery, nic prostě. A tak jako před kamerama taky docela zajímavý. Kníži, že se musíš prokoukat na JRT. Koukám furt na tvé RT, jakože kousnul bych si do něj, kousíček tam. Super, juicy. Jsou juicy. No, tak já bych se s tebou teda teď asi rozloučil a tady počkej, přijde za mnou další, za tebou další kolega a můžeš si třeba vybrat, co bude lepší. A hodinky ti vrátím po vyučování. Hodinky ti vrátím po vyučování. Teďka. A nebo já ti vrátím hodinky, ale to je něco za něco, takže se jenom kousnu do rtu tady. Ne. Opatrně. Dobrý. Bohužel jsem dostal next. Tak aspoň pusinku. Aspoň pusinku ne. Ne. Tak na tvář. Ne. Na tvář musíš už, protože jinak ti hodinky nevrátím. Já nemusím vůbec nic. Tak dobrý, čau. Servus. Po vyučování, jo? Do kanclu. Ale dobře, ona je chycená, ta je chycená. Myslíš? Jsem zvědavej, co vás přijetelo. Tak čuju se. Budeš tam sedět chvíli. Ano. A bude to v čilu, bude to všechno v pohodě. Ale potom si sundáš boty. Jo. A potom si vezmeš ty boty, čuchneš si k ním, položíš je a zeptáš se jí. A nevadí ti to? A na konci, než odejdeš, tak ji musíš accusenout z toho, že jí to celou dobu vlastně vadilo a že tě lhala. Let's go. Zdravím. Ahoj, Ondra. Ahoj, Ondra. Tak, jak se máš? Bavíš se? Dobře, no super. To rád slyším. Co ten stůl? Přijde ti v pohodě? Trošku špinavý. Trošku, viď? To je od úplně. Hele, uděláme si pohodlí, protože to musí být. Řekni, že nemáš rád špinavý věci. Ale jako moc špinavý věci nemám rád, no a tady po Praze jich běhá teda fakt hodně, takže na to nechci. Řekni, že ona je čistá a ty jsi čistá. A jsi čistá? Jasně. A jak moc? Co nejvíc to jde. Ale jo, vypadáš na to. Občas se umeješ, koukám. Přijde mi to tak. Nabídni je, ať se taky vyndá nohy. Nechceš si taky vyndat jako boty takhle do klidu? Boty klidně, ale nohy si můžem dát. Jestli high five nohama. High five nohama dáme. Ale sundej si to, nebudu se tady mluvit, čím chodí. Ale když chodíš hovnama, to vidím. Když to vidím. Zopakuju, že nemáš rád špinavý věci. Já nemám rád špinavý věci. A proto si je dáváš na stůl? No, protože jsou čistý. No, úplně. No a co bys o sobě řekla? Co tě baví? Co ráda děláš ve volném čase? Ráda se bavím mezi lidma. Jsi společenská. Jsem společenská. Tak ty mě, to není úplně na vztah, znáš to. Ty si, co to znamená. Co to jako znamená pro tebe, takováhle věc? Specifikuj to nějak úplně, jako aby to pochopil i blbec. Nemám ráda trávit svůj volný čas zavřená doma. Aha. A nic nedělat. Takže třeba ráda i cestuješ? Jo. Jo? Kam by ses chtěla podívat? Někam do Asie. Taky, do Asie. Řekni, že s tebou bych tam jel určitě. S tebou, tebe bych tam odnes i klidně na zádech. Fakt? Myslíš se jako docela... Jako myslíš, že bych se jako... Nejsi těžká, nevypadáš tak, takže úplně v pohodě. Podle mě bych to zvládl. Vypadáš dobře, wow. Vypadáš dobře, nech toho. Zeptej se, jestli cvičí. Cvičíš? No, trošku. A máš ráda kluky, co cvičí? No. Třeba koho? Koho třeba? Třeba Jakub Angel nebo tak? Vémola. Vémola. Líbí se ti? A jasně. Všichni se mi líbí. A co třeba Morris? To je takový docela sportovec. Znáš ho? Neznám. Neznáš Morrisa? To je mega legenda. Jednu dobu tady běhal se zbraní po Praze. Fitnessák.
No, jo, jako je, on docela sype, ty vole, je to šílenec. Zeptej se, jestli se ráda mazlí. Mazlíš se ráda? Já třeba miluji mazlení, protože podle mě to spojí hrozně lidi a ty energie a ty aury, jakože co jsou v těch lidech, tak prostě to se úplně napojí a najednou to všechno funguje úplně na jiný bázi. No, napojí, no. Napojí? Ráda by ses napojila. Čuchni si k ty botě. Hele, ty vole, v Avatarovi je všechno spojený, že jo? A já mám podobný vztah prostě k těm botům. Těm botám prostě. Chceš taky? Ne, děkuju, nedám si. A dobrý to je, já si to voním docela. Za mě je to v pohodě. Ty se mnou podle mě nebavíš kvůli tomu, že tě to prostě sere, že tady mám ty boty. Myslíš si to? Ty mi prostě celou dobu lžeš. Myslíš to vážně? Dobrý, na prvním tak rande, sundej že dolů. Si budeme lhát, prostě? Tak je sundej dolů. Ale za mě to není úplně v pohodě, že si budeme lhát na prvním rande. To mi prostě nebudu se nandavat. Budeš. Ne, ty ne. Ten dominantní jsem tady já, to si musíš uvědomit, chápeš to prostě. Ale prostě fakt na tobě cítím, že tě to extrémně sere a já prostě nejsem na to, abychom si lhali na prvním rande, takže je mi líto. Rád jsem tě poznal. Měj se. Čau. On by jí zbal na píčoviny. A to první rande bylo zajímavý, byla tam ta jiskřička. Na konci si to trošku zkazil tímhle s tím, ale řekla bych, že jako bylo to jako příjemný. To druhý rande. J'aime sucer de la bonne bite. Já miluji vtipy o blondýna. Tak víš, proč blondýna dává noviny do lednice? Aby byly furt čerství. Řekni, že to je Luka. Že to je Luka. Co jsem řekla? Jmenuji se Luka. Já bych mě tady nepožádal o ruku, ty jo, to nějak... A umíš něco maďarsky? Ne. Heškere tekete kereto. Líbí se mi, protože ona je taková exotik, jak ten drink, co se dám. Jo, byl, jako oba dva rozhovory byly fajn, příjemný. Nečekala jsem tohleto. Každý jsou jakoby hodně jiný, ale... Tak asi bych jako nešla na druhý rande po téhle zkušenosti, ale kdybych si měla vybrat, tak... Asi mě zajímá trošku víc, ale... To líbí se ti? No, jsou věci, tak jako je hezká, jsou věci, které mě zaujaly. Jsou tam dvě věci. A vypadá na to, vypadá jak frérka, co ví, co chce, rovnou, není o čem. Ať se chová nadřazeně, ať s ní pohrdá, nějak tak. Že něco jako ona řekne a on hned jako Ahoj. Ondra, a zdravím. Ahoj. Takže, co tě sem přivádí? Jsem na tohle rande? No, sem a celkově do tohohle projektu. Co hledáš? Asi úplně nehledám tady zrovna nic v tomhle projektu. Aha, takže nehledáš jako moc dobrý zboží, protože tady je jakoby úplně to nejlepší, že jo? Klasicky. Tady. No, to si píš, že tady, kde jinde? Kde bys jako našla? V basketbalovém týmu nebo jak? Například. Například? A máš nějaké zkušenosti takhle s basketbalistama? Ano. A balóny a tak? Aha. Okej. Okay. Jako chtěla jsi třeba někdy, nebo nechtěla, ale líbilo by se ti, kdyby tě kluk, dejme tomu třeba na pátý rande vzal někam prostě k moři, na pláž, bylo by tam hodně prostě kokosů, banány. Máš ráda banány? Ne. Protože jim každý den ke snídaně, tak se mi docela zhnusily. Tak proč jíš? Proč jíš ty banány, když je nemáš ráda? No, tohle mi nejde do hlavy, sakra. Tohle mi nejde do hlavy, co s tím mám dělat jako s touhle informací? Jak si to mám jako převzít? Jak chceš. Mě by zajímalo... Jako vypadáš fakt dobře, o tom žádná, ale můžu tohle mluvit. Fakt nechápu. Jaký byl? Máš prostě problém s banánama. Jaký byl váš výběr, když jste vybírali z nás z holek? Jako nás kluků, jakože nás dvou nebo celkově? Aha. Nás dvou. U tebe to bylo jasný. Hele, u tebe prostě koukneš, vidíš, víš, prostě bylo to jasný, víš co. Byly tam tři důvody a dva si asi odmyslíš. Oh my god. Ale já se ptám na holky. No když jo, na holky, když mluvím o tobě.
Vracíme se zpět k těm balónům, asi očividně. To máme teď jako tichou chvilku, domácnost. Já nevím, jestli si čekal, že se zasměju. No moc vtipný mi to nepřišlo. Počkej, tak teď mi pověz něco o sobě. Tak mi řek, dobře, tak jo, OK. Respekt. Prostě nic o tobě nevím, tak mi řekni, co tě baví, co děláš ve volném čase, co jsou tvoje zájmy. Ty si to nepamatuješ? To teda není moc dobrý randa. Ty už mi to říkala? Řekni, že ten basketbal si pamatuje. Ten basketbal, to jo, to vím, že tě baví, to je jasný. I ty věci okolo. Balóny, prostě, banány. To prostě balóny a tak, prostě banány, který teda vlastně moc nemusíš, ale to je tvoje věc, já to respektuju, co jiného mi taky zbývá. Řekni, ať se ohodnotí 0 až 10. Kdyby ses měla sama dle sebe ohodnotit, tak kolik by si zdala? Co jak dá desítku? 9,5. A proč ta půlka? Protože nikdo není dokonalý. Hezky, to se mi líbí, konečně. A ty? Já? To myslím si tak 8,5, 9. Myslím si, že tam je ještě ten prostor na to se nějak jako zlepšit. Taky se myslím. Jako u mě nebo u sebe? U tebe. Já si myslím, že u tebe, ale to je jedno. Jak si představuješ ideální rande? Kdyby si prostě potkala kluka, šel by s tebou na rande, co je podle tebe to ideální, co se má stát? První rande? Ano. Asi by mě musela zaujmout. Nuda. Tak to je docela na hovno, to je docela nuda. Podle mě jako zaujmout, jasný, ale tak čím? Co je ta věc, kterou tě někdo zaujme? Kdyby to bylo podle vzhledu? Natáhni kemra. Tak. No, asi jo. Uši. Uši? Mhm. Máš prostě jako kink na uši, jo? Olizuješ ráda uši? Ne. A tak co na nich tedy máš tak jako ráda? Máš ráda elfy? Ne. Jestli můžeš olíznout ucho nebo tak? Tak mi klidně můžeš olíznout ucho nebo já tobě, jestli chceš. Ne. Nechceš olíznout ucho? Ani ho nechceš olíznout mě? No tak pojď. Jo? No tak dělej. Tak jo. Tak já tobě, tak si ho olíznem navzájem. Ne. Tak ty mě? Jo. No tak si pro něj dojdi, ale. Ne. Šup. Ne. Já tam nebudu chodit. Ona mu to dovolila, dělej, jdi, olízni. Takže ty jsi v pohodě s tím, když mě bys olízla ucho, no. Ale já tobě olíznout ucho nemůžu. Ale ne, to bys mě musel právě zaujmout. Jo, takže ty si necháváš prostě olíznout uši jenom od basketbalistů, co mají rádi banány a balóny. To jsem neřekla. Tak má tohle cenu vůbec? Myslíš si, že tady to jakoby má vůbec mezi náma dvouma cenu? Myslím si, že ne. OK, těpic, měj se, čau. Kámo. Tak máme tady další. Jak se ti tohle líbí? Tohle to je docela favoritka, ne? Projde. Taky myslím. Náš vítězný tým, samozřejmě pokud do toho, pánové, nehodí vidle. Pojď, řekni to. Jde pomalu. Tak, Lukas, dneska jsem si pro tebe připravil to, že na tom rande budeš celou dobu flexit nějaký svoje svaly, ale potřebuji, abys ukazoval i jiný svaly, třeba jako, že jí ukážeš lejtko a začneš flexit. Ale budeš na ní extrémně milý. Čau. Ahoj. Lukas. Adela. Ahoj. Ty jsi nádherná. A škoda, jsi mi otočila zády, když jsem to řekl. Já jsem se zasmát. Zasmát, jo? No, docela. Takže ty jsi důležitá. Ne. Právě se směju, docela. Je to docela vtipný, ne, dneska? No, hodně vtipný. Cítíš se v pohodě? Tlak trochu? Tlak. To je normální, to já znám, nebo? Víš, kdo jsem? Ne. Trošku nevíš? Ne. Já jsem Lukas. Já Ahoj. Ahoj. Já jsem Lukas a repuju tady v Čechách, v Praze. Jsem Francouz a ty děláš to? Jako co mě baví? Jo, co děláš, co v životě, co tě baví? Ten tvůj úsměv je fakt úžasný. Já jsem na gymnáziu. Na gymnázium seš. Aha, teď budu maturovat. Takže seš ještě mladěnka. Mě je 22, víš, já nechodím už do školy už od 16 let třeba. Aha, trochu nevím. Flexi na ty svalíčky trošičku, jo? Máš je pěkný, tak ukáž. Se ti zeptám třeba, co tě naplňuje v životě? Sport nějaký nebo tak? Mhm, basket. Ukáž, že jsi sporták a že máš svaly. A máš ráda svaly?
Jo. Máš ráda svaly. Jo. Prostě pro tebe, jak si představuješ kluka? Kluka, který prostě je takový medík, že toto, anebo máš ráda taky to vylisovaný, že můžeš to... Něco meze. Něco mezi. Jo. Ukaž to do píči. Svaly nejsou tak důležitý. Nejsou tak důležitý. Čom, protože já mám čálibový lítka. To ne. A teď řekni, já ti ukážu ty svoje lítka. No, můžeš to lítko? No já teda nevím, jestli jsou libový. Ale to se to nevidíš do těch dálky. Kdyby jsi přiblížila, tak vidíš. Šáhni si. No libový, ty skoro jo. Skoro jsi zlomila prs o to. No. Takže tak. A to bylo trošku neslušný teda. A ty máš nějaké svaly? Neslušný jsi no, řekla? No trošku jo. Ale tak jestli ty by si mi řekla, co je slušnost, já ti povím takhle, my jsme tady děláme se srandu, takže mi nepověď, co je nějaká slušnost, když ty přijdeš sem a řekneš... Buď milej, zlatičko. Co je nějaká slušnost, když ty přijdeš sem a řekneš, že kardio necháváš až doma. Na takže doma. U mě slečno v tomhle se bodovala. Mm-hmm. Nestydíš se, to je dobře, jsi otevřená. To kardio zmi. Kardio je skvělý. Tak jo. To má být, jo. Mm-hmm. Jaký kardio preferuješ? A ty jdeš nějaký svaly trochu, nebo... Ne, v pohodě. Nechci, to asi. OK. Tak, no. Tak já ti doufám třeba do života to nejlepší. Ne. Kámo, balí ještě, vole, neutíkej do ne, piči. Ne, jdu do piči. Ale ty to máš ráda, ty čubko. Jsem jistá, my ještě nejsme po svatbě. Čekej, zkusím jednou ruku. Barunko, jde ti to dobře. Mrka s***ná drza, ty vole, jsi snažíme. Počkej, ty jsi zlomil, že jo? Prostě vyškat. Doufám, že to neuvidí máma ani táta. Gentleman, gentleman. Ale teďko jsme si vymysleli něco kulantního. No tak, co máme? Chceme, aby se použilo nějaký sexuální narážky, alespoň pětkrát. Fůha, raz, dva, tři, čtyři, pět. Narážky. Alright. Kapesný šukátko, ne? Kapesný. Jo, ten termín. Kapesný šukátko. Kapesný šukátko. To prostě ji hodíš do kapsy a jde. Ahoj. Ahoj. Já jsem Emily. Ondra. Ahoj. Vítám tě tady. Těším mě. Tak, jsi nervózní? Ne. Vůbec? Ne. Netlač to na to, že je nervózní, Bruda. Nejsi nervózní, všechno v pohodě, já taky ne. Tak okay. Super. Tak jo. Tak, co tě sem přivedlo? Hledáš někoho? Možná. OK. No a co děláš ve volném čase? No, ve volném čase ráda trávím čas kamarády, ráda kreslím a poslouchám hudbu. Co posloucháš? R&B, ale tak 90. 80. Máš nějaký třeba top 3? Interpretu? Mhm. Tak já asi nepotřebuju top 3, já mám top 1. Okay. Destiny's Child, prostě vždycky vyhrajou. OK. Mm. Chci se zeptat prostě na rovinu, jako nevím, jestli ti to nebude nepříjemný, ale to nechci vůbec, jako pokud bys nechtěla. Určitě. Kolik tě let? Kolik bys řekl? Hádej. 21. Tyjo, dneska se to těžce poznává. To je pravda. Ale od nějakých 18 max do 21 let. Ale myslím si, že třeba tak 20. Je mi 21. Já jsem právě brácho, stačilo se podívat do očí. A víš, jak se to říká? Čím větší kruhy, tím větší dudy. To docela sedí. Tak to je. Máš nějakou otázku ty na mě? Tak co tebe sem přivedlo? Mě sem přivedlo to, že jsem osamecená duše, jenž hledá spasení. Až tak? Ne, to ne, dělám si prdel. Hledám svůj tip, doteď jsem neviděl svůj tip a vypadá to, že ty seš můj tip. Doteď jsem jako neviděl pořádně svůj tip, hledal jsem se, ale když jsem viděl tebe, vyřešeno. Dobře. Toho. Takže dobře. Jinak to nejde. A myslíš si, že já jsem tvůj tip, nebo jsi spíš na nějaký wannabe rapery a takhle? Možná bych se zeptal, kolik je tobě? Mně je stejně jako tobě. Jo? Uh-huh. Vypadám mladě, no, mě to neroste, já chápu. To... No. Mám to vždycky jak prostě mráz na hovně, jak se říká. To jsi řekl hezky, to jsi řekl. Jo, tak to je jasný, to je jasný. Takhle, jako já nemám tip. Mm-hmm. Prostě, když mě zaujmeš prostě sebou, mm-hmm. tak je to tam. A by the way, nebudu lhát, viděl jsem tvoji postavu. Děláš nějaký sport? Nebudu jako chodit okolo horký kaše, ale potřebuji se zeptat. Mm-hmm. Když jste tady stáli, tak jsem viděl tvoji postavu a úplně jsem si řekl, OK, tu nemůžem vyřadit. Jak řekli, že musíme ty tři dát pryč, tak říkám, no way.
Takže tak to je milý, to děkuji. Se chci zeptat, jestli děláš nějaký sport, jestli se věnuješ nějakému sportu dlouhodobě. A takhle, dřív jsem dělala atletiku, a to jsem přestala. Vypadáš na to. Přestala jsem, vypadáš protože jsem rychle jsem vyrostla, takže už to pak úplně nešlo. Atletika je hodně skákání, viď? Ale atletika to je hodně skákání, že jo? No. A umíš skákat? Umím. Jo? Umím, no. OK. A jako zvládáš prostě... Spíš skáčeš do dálky nebo do výšky? Nebo na věcech. Do dálky. Nebo na věcech. Do dálky. Do dálky, okay. Jo. Já jsem taky dělal atletiku. Jo. Když jsem skákal jsem do výšky, pak sprint na 60. A dělal jsi to dlouho? No, umím to dělat dlouho. Jo. Já jsem sprinter, ale v nějakých věcech si dám na čas. Ale jako, jak se říká, prostě jsem sprinter, ale v nějakých věcech jsem schopný si dát na čas. Dokud to není hotový, chápeš? Chápu. Jo. Mm-hmm. No a dělala jsi ještě nějaký sport? No, dělala jsem basket a hrála jsem tenis. Tenis je sport 1-1. A tenis je 1-1, takže to bychom si mohli taky dát, ne? Určitě. Jo? Jo. O, určitě, že k tomu má. Tenis 1-1, čtvrtá na... Ne. Já už to nedělám, když jakoby jedu třeba na wellness a je tam ta příležitost si zahrát, tak určitě jako půjdu, ale už to jako nedělám. No tak vyřešeno, tak pojedeme někam na wellness, dáme si tenis, spáčko v pohodě. Tak jo. To dopadne. Kdybychom si rozuměli, šla by si takhle se mojí. Kdybychom si nějak jako rozuměli, samozřejmě i mimo tohle, protože chápeme se, tady to prostě není úplně ready, tady spoustu kamer a tady těchto věcí, ale kdybychom šli třeba někam na drink nebo něco, vůbec nevím, jestli piješ, ale asi jo. Nejsem abstinent. OK. Tak kdybychom někam zašli, někam bych tě pozval. Jsi schopná potom se mnou jet vlastně někam na nějaký to wellness? Jasně, tak jako hned ne. No jasně, musíme hned se poznat, to je jasný, já bych to taky musel poznat. Tak jo. Úplně jako, jen tak jako zítra nepojedeme na wellness. Bůh ví, jak jsi šílená, abych to zvládl vůbec. No, co já vím, jaký jsi ty. No, to taky musíš poznat, že jo, to je o tom. Právě, takže jo. Tak jo, tak já si budu počítat a doufám, že se potkáme ještě. Tak jo. Jo, tak jo. Tak já jsem tě poznal. Bylo to super. Měj se krásně a vidíme se. Tak jo, ahoj. Ahoj. Je to ti bylo. Yes. Mohli bychom najít si materiálu. Hráli jsme to safe. Yes, hala, to bylo super. Tady tohle není macchiato, brachu. To není macchiato? Tohle je taková ta bílá čokoláda. Ale dobrá. Pozor, to je velmi výborná, to je favorit, jo, dámy a pánové. Ty jsi s nikým... Buďte na ní prosím hodně, jo? Ty je dobrá, jak máte. Ne, já ji vajbuju, já ji hodně vajbuju. Ne, já ji hodně vajbuju. Můžeš pak povrát. Ne, zlatíčko, ne, jako sorry. Poslouchám pana. Pořád narážky, že už si to narážky. Dlouho ne, že už si to dlouho neměla. Jsem nadržený a tak. Easy. To může fungovat i pro nás. Já ji vajbuju, takže by to nefunguje. Ahoj. Ahoj. Lukas. Těší mě. Čau. Emily. Máš se dobře? Určitě. Tak předtím, než si sednu a uvědomuji si, jak jsi krásná. Počkej. Děkuji. Můžu si zeptat osobně, protože určitě. Já jsem část Francie. Ty jsi odkaď? Táta je z Angoly. Z Angoly. A maminka je Češka? Maminka je ze Slovenska a napůl ze Srbska. Ty vole, víš, že v té krvi ti plavou ty vole síla a příběhy, ano, spoustu věcí, ty. Ano, já vím. Jsi moc krásná, musím ti říct. Děkuju. Já dneska se ti zeptám teda, tak co by si mi řekla sama o sobě? Tak určitě bych řekla, že jsem nekonfliktní člověk, jsem společenská a ráda se bavím. Ráda se bavíš. Ano. A jsi trošku jakoby, že otevřená mindset v hlavě, jakože víš, že se nestydíš prostě. Nestydím se. Nestydíš se. Takže když ti řeknu, že máš prostě krásný prsa, tak ty mi řekneš děkuji. Děkuju. Super. Nevadí ti takovýhle... Vadí ti takovýhle urážky nebo ne urážky? To není urážka. To nejsem urážka, že? Kompliment. Narážky more. Narážky, oni mi říkají, Bůh mi říká narážky, ale já nejsem Čech, takže běž do píče. Takže to je prostě nevadí, moje nevadí. Slovo. Ale víš, že prostě jsi velmi taková přitahující a ty musíš vědět, že v tomhle životě sex je jedno z nejdůležitějších věcí na světě. To je pravda. Nejsme v roku 2000, nebo teda jak 2019, vole, když všichni byli zaholení a prcali po svatbě, víš? To takhle nemůže být. Ne. Je pro tebe ten sex taky důležitý ve vztahu? Je pro tebe ten sex důležitý ve vztahu? Určitě. Fuh. Určitě. Musí to fungovat. Řekni, že ti to chybí. Mně to chybí, protože jakoby já
jakoby já jsem takový, že jakoby mám rád sex, znám ženský dost a to a nepotřebujem si kurvit, víš, takže je důležité si vybrat taky to spravedlný maso. Přesně tak. Víš, to, co jako chytneš, má všechno kvalitu, ochutnáš, voní. Můžu si taky vonit k tobě, jestli jako máš nějakou voňavku a voníš jako, že příjemně. Jasný, nebo... jasný. Pocem, to já to dělám. No, paní. Paní? Jsem tady, jsem v klidu. Jsem malem upad z toho. Jsem malem, no však ona viděla, že jsem malem upad z toho. Viděla jsem. No tak a co teda u chlapa třeba hledáš, ti povím, jako víš, co je pro tebe zajímavý na chlapa? Zajímavýho. Víš, co ti jako prostě zlomí, že myslíš, že to je ten, a co děje s ním cokoliv a jdem nahoru, dolů, to nevadí, já chci, protože tohle. A tak určitě obličej. Obličej? Určitě. A potom tělo, jaký. Takže ti jde o krásu spíš. Ale tak kdo řekne, že na kráse nezáleží, tak kecá. Já s tebou souhlasím. Tak vždycky si všimneš někoho, kdo se ti líbí, že jo? Ale nesouhlasím. Já s tebou souhlasím, že krása, to je prostě taky ten základ. A to není to nejdůležitější. Jaký je tvůj typ? Jaký je tvůj typ? Jako jaký typ? Tak si podívej na mě a řekni mi, jsem tvůj typ nebo nejsem tvůj typ? Já mám radši svalnatější. A mám ten... Ukaž, vole, ukaž to, ukaž. No, ukáž. Vytáhl jsem všechno, nikdo nic neslyší. Jakože nejsem dost sexy pro tebe. Otoč se. Jako možná by si mohl mít větší ruce, ale jako... Počkej, zkusím to dát dohromady. Nevadí ti, když budu sedět takhle, protože je vedro tady s tebou. Co tě? takže víc falňatější, jakože mám malý pracky, jo? Trošku, no. Na a nemyslíš si, jakože jde spíš o ty intenzivity, víš, že, jakoby, že jak člověk jakoby s tím umí pracovat, než... Ale tak to určitě, ale tak... Mám malý jenom pracky, zbytek je velký. Neodpovídej nám, kurva. Mám malý pracky, zbytek je v pohodě velký. Dobře. Mi říkaj, víš, jak mi říkaj, já mám třetí nohu. Já mám třetí nohou, říkaj. Doma jsem v životě, přísahám. Já jsem v životě nespad dopředu. Mm-hmm. To nejde. Dobře. Vždycky tam je něco, co mě jako zachrání. Jasně. Máš takovou oblíbenou jasně, polohu? Dobře. Já se ti zeptám takovou, jakože když už si bavíme. Všichni měli takový úplně, víš, hodný konverzaci. My máme takový už dospělejší. Tak se zeptám, jaká je tvoje oblíbená pozice? A tak určitě missionary. Ale tak mám rád, když jsem já nahoře, že? Oblíbená. Moje oblíbená, řekni to. Moje oblíbená je jako ze zadu tahat za vlasy. Ty debil. Jakoby to je prostě upřímně, jak to je. Já, jo, však pohodě. Já si myslím, že pro mě to je ta nejlepší. Jsi spíš submisiv, nebo jakoby, že máš rádi mít pod kontrolou ty věci? Jakdy. Jakdy, jo? Jakdy musím mít náladu prostě. Ne, musíš takový, že pocen, ty vole. No, jaký ti přijdu já, dominantní nebo submisivní? Jak ti přijdu já, víc dominantní nebo submisivní? Dominantní. Dominantní? Určitě. A líbí se ti to? Proč ne? To zjistíme na druhém rande. Tak zjistíme to na druhém rande? Určitě, proč ne? Tak jo. Já ti dám pusinku, protože jsi krásná. Já radši odejdu, protože já tady už mě vedro a tady sauna, ty vole. Tak se mě hezky. Díky moc. Já taky. Jsi krásná. Jsi nádherná. Cípám. Striptease výborný. Ruce malý. Trošku začneme jako cvičit na ty ruce. Tak kámo, já nebyl 3 měsíce ve fitku, fetoval, pil a teď jsem byl 3 dny a čumak vypadám blbečku. To je Afrika tohle. A každý byl úplně jiný. Úplně ta konverzace se s každým vedla trošku jinak. No a tak bych to hodnotila. No možná, já nevím, no asi s prvním bych šla, protože tam by to bylo trošičku o něčem jiném, možná víc citový, dejme tomu. S druhým by to bylo něčem jiným, no. Ale však víme, ne. Připomínáš mi nějakým stylem moje vylepšená ex? Je. Yeah. Ale ty víš, že já v té lásce nejsem. To je čára života. A je krátká. To je kurva krátká. Dobrý. Ale... Myslím, že to můžeme ukončit asi. To neznám. Já jsi šílená, jako když si dáš, tak jako... To jsi nevěděla ještě. Up. Love my love.
come on. Kurva do píči. Trošku se to tady docela posralo. Neptej se mi, co si myslím, poslouchám tuhle scénu a nějakým bych poslal klidně i v placku. Dobré, dejme nám. Teda z toho prvního, z toho druhého. Tak už moc, ne? Docela s obou na... Nech to. Děcka, tak jsem tady zas. Tentokrát to bude to, že budeš extrémně mrkat. Uh-huh. Prostě budeš jak mrkací panenka. All right. Ty krásný očička. Protože tvoje sluníčko. Čauko. Zdravím. Čauko. Ahoj. Čauko. Pojďte tady se mnou zameditovat. Jdeme si zameditovat. Jdeme si zameditovat. Tak dobře, dobře. Tady nějaký debil zničil židli, ty vole. Ty vole. Jak se to mohlo stát? Hele, proběhly tady různý polohy na tom. Různý polohy? Mhm. Kamasutra, znáš to? Kamasutra, znáš to? Prostě my jsme tady měli teď jako takovou knížku. A prostě se to stalo. Byla to šílená poloha. To se dá zničit jenom při ukazování poloh. No byla to poloha na hopíka. Co je poloha na hopíka? Že hodně prostě, hodně skáče. Kecáš. Jak hopík, no. Můžeš mi to předvíst? Jak skáče hopík? No, chci ukázat polohu. Zaskákejte se spolu. Zaskákejte se spolu. Tak chceš to zkusit se mnou, ať se to naučíš? No tak pojme. Tak, ale díky ní, že jsi to dělá ve dvou. Počkej, já jsi to ve dvou, já si k tobě vezmu ten, takhle polštář. Až takhle, jo, až jo, polštář si prostě, ke mně vezmeš. Musíme se prostě takhle vzít. Jak se máme vzít? Takhle jenom. Okay. A prostě... a co se jako má způsobit? To je předehra? No ne, jakoby takhle je to, když jsou ve čtyřech. Jo, na co myslíš? Na co zase myslíš? Počkej, ve čtyřech, takže ještě jeden je na tobě, jeden je na mě a děláme ještě na hopíka. No, jakoby oni na nás. Nebo ty na mě. Jak ty? No, prostě sranda. Hele, vrhneme se na to prostě úplně jinak. No, okej. Okay. Zaregistroval jsem, že děláš prostě ve strip clubu. To mm-hmm. se říká na začátku. Mm-hmm. A co tam děláš? Nevadí, že sedím vedle tebe a ne naproti tobě? A nevadí ti to, že jsem takhle blízko, nemám se vrátit? V pohodě, já jsem na to docela zvykla. OK, na blížší kontakt. Na blížší kontakt jsem docela zvykla. Okay. Teda, jestli máš peníze, jinak ne. To má. Ale jedna holčina mi tady řekla prostě z ruky, že mám spoustu peněz v budoucnosti. Kence, tak to bychom se mohli kamarádi. Jo. Kdyby věděla, holčina. Kdyby jsi věděla, jak to tam je, kdyby jsi věděla, hele, umíš číst snad z ruky? Ne. No tak vidíš, ani tak ona řekla, že je tam toho hodně. Fakt. Zeptej si jí, kam až jí vedou ty čáry, ty kérky. Ale ty máš taky docela čáry tady, jako, na těle. Nějaký tam jsou, no. To máš asi... nějaký kérky? Mám, no, ale mám je až tady. A ze spoda, tak to jsi neskutečný bad boy. Ze spoda na noze mám nevím swag. Nevím swag? To máš na jedný noze, že nevím swag. Jo, ze spoda. To jsem jenom, to je taková dlouhá historie, to bych ti mohl říct, jako, kde jinde. Ale je to komplikovaný a asi bych to neměl říkat tady takhle na kamerách, ten důvod, proč to tam je. Jo, takhle. A nechceš mi to jako tak naznačit tajně? No, jelikož tady oba máme tohle, tak asi ne. Radši ne, okej. Okay. Ale kolikrát jsi třeba schopná mrknout za 30 vteřin? Ty vole, nevím, můžeš to spočítat, jestli chceš, ale to asi... Ne, to je blbost, dělám si spravdu. A ty máš to spočítaný? No musím, ty vole, mrkat mi moc nejde. Mám s tím problém. Tak? Tak ne, jako, nevím, vždycky mě zmrkání a polikat? A ty? Zvládáš polikat? Jakdy? Někdy mi to jde. Musíš mít na to den. Ty na to musíš mít Musíš den. Mít na to den prostě. Musí být na to připravená konstelace hvězd a pak to jako funguje všechno. Aura mezi lidmi. Aura, všechno. Mhm. Cítím tvůj vibe, ty vole, je fakt dobré. Cítím, že ta aura tady jako je. Je mezi náma ta aura, jo, na to podle, polikání. Jo. Já bych to možná zvládl i taky. Ty bys si zvládl polikat. Jo. Ale jako jenom ženu, chápeš, prostě. Ale ne, je s tebou dobrý vibe. Jo, kam vedou vůbec ty čáry všude? No, tak jak vidíš, tak začínej a končí. Ani nám po těle nevedou? Hele, já mám ještě, no tady mám, hele, to nejsou jako a řekni, čáry. Tady ještě takovýhle super sluníčko. Okay. A ještě něco. A ještě svázaný ženský tady mám. Máš ráda vázání? Ondro, máš pásek? Umím normálně z pásku dělat, jo, akorát já ho teď prostě trošku, dobrý, bude to, počkat. Tak, počkej, hele jo, sleduj, máš pásek. Yes. Tyva, teď nevím, jak to je,
Ale počkej, na to tak se neumíš moc dobře vázat. Ale v tom mě musíš totiž podpořit. Tak já čekám, že to máš nacvičený, tejto. Ale to, to už jsou, musíš, to musí být bang, bang, bang. Ty vole, to když je prostě žhavá chvilka a co ty, že počkej, počkej. Jako hele, to... nemel, dej tam ty ruce. Kam? Kam přesně, dej tam máš tam a tady, ano. Nepovedlo se to, protože to jsou ty aury. Ale upřímně, mi nebylo příjemně s nikým jiným. Nebylo mi jako... Hele, myslím si, že to prostě nebylo souzený takhle na prvním. Takže počkej, ty to poznáš tady podle toho. Jo. Že ty když jdeš s holkou na rande, tak vytáhneš pásek a když se to takhle jako rozplete, tak, ty, hele, tak prostě si nejste souzený. To, já to hlavně nedělám s každou, že jo. To jsou prostě speciální chvilky. Aha. Ale s tebou se cítím natolik, že by to šlo. Něco ale na tobě je jinýho. Je tady prostě něco jinýho. Jako a co je to jiný? Hele, když by sis to dala takhle okolo krku, tak bych to jako zvál. Chceš to zkusit? Okay. No jasně, měl bych tě jak psa. Ty vole, já nevím, jestli chci být úplně pes. Ale okej, okay, můžeme tak. To... Proč ne, že? Hele, no. A jsi prostě moje, víš co? Vyřešeno. Tak? Od kdy? Od teď. Od teď, no, okay. Dokud to nesundám. Zaštěkej. Zkus ještě zaštěkat. Hele, asi... Nezaštěkáš? Dobrý to bylo. Jo, super. Já jako nemám moc dobrou imitaci zvířat, prostě, ale snažila jsem se pro tebe. Strašně se mi líbí, že jako vychápeš tenhle humor, že to je jako prdel, víš co, že prostě jsi první, která tady není takhle utápla a prostě říká, a neřekne si, ježiš, to je kokot. To je kokot, nechci, abych štěkala. A tak ty zamňoukej, ať jsme aspoň... Jo, zamňoukej, jako, uděj to. Pesek a kočička, hodně dobrý, hodně dobrý, hodně dobrý, kdo si myslí. Jako, okay. Docela nám to spolu jde, no. No a co ještě umíš, kromě mňoukání? Ty kráso. Umíš ale... gymnastiku? Umíš třeba jako... provaz? Hele... Pojdeme si dát spolu provaz třeba. OK, OK, go, go, go. Tak dělej, pojď, ukáž se, ne? OK. Teď se rozhodne, jestli mi za to stojíš. Počkej, hodím teď si tady teprve nějaký... se ukáže. Tak jo. Tak počkej. Tak pojme. Tak začneš. Počkej, já si musím sundat boty. No, okay. Já nevím, jestli ho umím. Počkej. Okay. Sundáme boty. Spolu na 3, 2, 1 a na teď jdeme pro vás. A ty to jo? Jako prostě dropneš. Já nevím právě, to je to překvapení. Ty vole, tak když tak, jdeme. Tak volejte záchranku, tak počkej. Já se bojím. Tak první jo. A já hned jdu za tebou. A ty jde, ne, hned. Jdeme na stejno. Tak jo. Tak za ruce, pojď. Taková sranda, okay, zase než tak jsi s nikým nezažil. 3, 2, 1, teď. Tam kámo, to bylo. Tak to dopadne. Tak to spolu můžeme procvičit. No tak skvělý. Ale někde jinde radši. Prostě, no to je jistě, to je samozřejmě. Když mi dáš ještě párkrát šanci, tak se to naučím. Jenom kvůli tobě. Jo, tak jo. Slibuju. Tak jo. Pozbírám si tady svých 5 švestek. Pozbírám si svých 5 švestek. A uvidíme se. Měj tak se, jo. Pa. Taky, páčko. Bylo to super. Bylo to super. Tak jo, zatím, vidíme se, ahoj. Jasný, čauko. To mi pak dones, když tak. Ne. Tak já si to pak vezmu. Asi jsem se roztrhl koule. Máme tady poslední paní na holení. Tak. Poslouchám tě. V průběhu toho dělej kliky. OK, that's nice. Udělej třeba pět, kámo. No pojď. Já už jdu. Čauko. Ahoj. Čau. Počkej, dej mi to. Ukáž, já tě všenu taky trošku s tím, to je. Aaaa, jsi posral. Ještě, že už jdeš, ty vole, já umřu na horbe. Ale teď máme prej sedět jak buddhisti, takže půjdem k sobě trochu blíž. No, spíš jak pečený kuře. Líbilo se ti to? Líbilo si to? Nebylo to špatný. A bylo to trošku slabý, ale ne, kecám, bylo to v pohodě. Dobrý, na takže tohle pásek. Je od bandita z bratana Elby, pojď sem. Dej mi ruku. A? Otoč se. Bylo to lepší? Dobrý, v pohodě. Dobře, necháme to. Nevím, co jsem tak špatného udělala teda, ale jako... Tady máš zbraň, líbí se mi jakože ten tvůj pocit, dokážu s ním jako spolupracovat, ne? Jo, děkuju. Tak, my se známe, že? My se známe, trošku. Dráha je malá, tyjo. Poznáme se ještě víc? Nic, ano. A poznáme se ještě víc, nebo? Můžeme, jestli chceš. Můžeme, jestli chceme. Pojď se na těm pusinku. Ale ty to máš ráda, ty čubko. My se myslíme, ještě nejsme po svatbě. Čekaj, zkusím jednou ruku. Barunko, jde ti to dobře.
M***ka s*** nadrza, ty vole, snažíme. Počkej, ty jsi zlomil, že jo? Prostě vyčukat. Doufám, že to neuvidí máma ani táta. Máme za sebou pilotní díl projektu Se poperte. Viděli jsme slzy, viděli jsme smích, radost, viděli jsme modřiny. Měli jsme tady dva týmy. Tým Lukas a jeho holky. Měli jsme tady tým Ondra a jeho kluci. Každý tým radil svýmu favoritovi, jak zbalit jeho protějšek. Každý radil po svým, ale vítěz může být jenom jeden. Kdo teda dokáže líp zbalit protějšek? Kdo dával lepší rady? Dámy a pánové, vítězem pilotního dílu projektu Se poperte se stává Lukas a tým holky! Výborná práce. Výborná práce, kluci. Dobrý to bylo, dobrý to bylo. Dobrý to bylo, vole. Zatímco si budou všichni gratulovat, napište nám, jak se vám to líbilo a napište nám, jestli máme udělat třeba i díl 2 Se poperte. A my se jdeme poprat. No jo.